Takže nejlepším hráčem vítězného týmu České Lípy je Václav Hruška, nakonec, který dnes byl velmi produktivní, ale zeptám se, jaké hodnocení toho dnešního zápasu z pohledu týmu. No, myslím si, že důležitý bylo, že nám Pardubice neodskočili, když vedli o víc gólů, to by se těžko dohánělo. No a pak jako výborný vstup do třetí třetiny, no, to asi bylo klíčový a pak už Pardubice to museli otevřít a naštěstí se nám podařilo to ubránit. No. Trenér vlastně váš hodnotil jako dost negativně tu druhou třetinu, kde i Pardubice vás poměrně zatlačili. Co tam nastalo za ten drobný výpadek? Já moc jako pravdě netuším, jo? Protože mě přišlo, že naše line jako docela v pohodě hrála, dostávala se dopředu nějak, nebyla nějak jako pod tlakem. A mně přišla teda odozorší ta třetí třetina od té mojí liney a naopak tam nás zase podržela ta první linea, takže jako dobrý týmový výkon. Jenom se zeptám rychlosti, spokojenost zatím s postavením České Lípy v tabulce? Za mě určitě ne. Myslím si, že jsme tam pár bodů ztratili se soupeřama, se kterými bychom měli ty body získávat, takže doufám, že teď doma třeba se nám ty body vrátí. No. Tak děkuji za rozhovor, všechno zase domů. Díky. Takže u mikrofonu máme trenéra šťastnějšího a vítězného týmu FBC Fork Česká Lípa, Vladimíra Trečku. Tak poprosím na úvod zhodnocení toho vítězného zápasu. Tak od nás super vstup do zápasu, kdy prvních 12 minut jsme nedovolili domácím střelu na bránu. To prostě byl fakt jako skvělý vstup, kdy jsme super odbránili a měli jsme několik šancí. Bohužel naše produktivita je prostě nebo byla mizerná v té první třetině. A pak zbytečným vyloučením jsme dostali Pardubice do hry, takže do zbytku té třetiny to bylo takový vyrovnaný. Druhá třetina od nás výpadek, naprostej, tam domácí určitě byli lepší a naštěstí to bylo 3-3 po té druhé třetině, ve třetí zase od nás zlepšení, něco jsme si řekli v šatně, vstřelili jsme rychlej gól, čímž jsme samozřejmě přispěli k tomu, že domácí to museli víc odevřít a pak jsme tam proměnili konečně nějaký ty šance a bylo rozhodnuto, protože na konci už samozřejmě těžký dohánět ten čtyřgólový rozdíl. Vy patříte mezi nejtrestanější týmy v Superlize. Čím to vlastně může být, že se tahle statistika... Samozřejmě taky to řešíme, protože Lípa vždycky v uplynulých letech k tomu patřila, ale hodně jsme zapracovali na tom, že nemáme takový ty zbytečný, nebo máme některý zbytečný vyloučení, ale není jich tolik. Hodně jsme zapracovali na tom, aby tam nebyly takový ty fauly dozad a myslím si, že se nám to daří, ale bohužel myslím si, že u některých rozhodčích ta pověst Lípy je taková, která se s náma táhne, ale dneska naštěstí Pardubice ty přesilovky nevyužili a my jo, takže to taky bylo důležitý faktor toho zápasu. Tak jo, děkuju moc za rozhovor, šťastnou cestu domů. Jasně, díky. Takže u mikrofonu máme trenéra poraženého týmu Sokoly Pardubice, Martina Zuzuláka. Martine, tak jestli bys nám mohl zhodnotit teda dnešní zápas s Lípou. Já myslím, že dvě třetiny to vlastně byl poměrně zodpovědný, slušný výkon. Věci, které jsme chtěli hrát, tak tam byly. Chtěli jsme toho soupeře držet na co nejmenším obdrženém počtu gólů, což se nám dařilo. Ale bohužel v té třetí třetině nám prostě utek začátek. Za dvě minuty jsme dostali dva góly. Tam se ten zápas rozhodl, pak jsme tu hru museli otevřít. Dostali jsme do naší otevřené obrany další dva góly a v podstatě bylo po zápase. My jsme, myslím, byli pozitivní po tom posledním zápase s Chodovem, byť to výsledkově nakonec nedopadlo. Dneska je to vlastně podobný, ale chce se mi říct, a nevím, jaký na to máš názor ty, že ten tým se herně zvedá a že jako kdyby měl více sebevědomí než v úvodu sezóny. Jak to vidíš? No, myslím si, že se herně zvedáme, myslím si, že víme, co chceme hrát, myslím si, že máme spoustu šancí v těch zápasech, hoříme na efektivitě proměňování těch šancí. A prostě v tuhle chvíli máme nějaký průměr 4 góly vstřelený na zápas, což je strašně málo samozřejmě. A s tím se velmi těžko pravidelně vyhrává. A pro nás prostě teď před sebou máme nějaký klíčový 3 měsíce té sezony, kdy potřebujeme samozřejmě pracovat dál na té hře a potřebujeme jí pilovat tak, aby jsme byli v březnu připravení. Dneska jsme zase atakovali tu hranici 200 diváků tady na Dašický a diváci byli na podzim a teď vlastně na začátku zimy zase neuvěřitelný, chodili ve vysokém počtu. Jak by se pozval na ten zbytek sezóny a co vlastně říkáš na to, že sem chodí tolik lidí? Tak
samozřejmě jsme za to rádi, že tolik lidí chodí a jestli je budeme potřebovat někdy o to víc, tak je budeme potřebovat teď na konci sezóny a v tom boji o udržení Superligy. Díky moc. Takže nejlepším hráčem poraženého týmu Sokoly Pardubice David Žáček, tak tě poprosím, Davide, o zhodnocení dnešního utkání. Tak dneska to bylo takový v první třetině takový nemastný, neslaný. Bylo to o gol, šli jsme do šatén, ale jako ta hra byla taková, že se moc asi líbit nemohla jak divákům, tak nám, tak lípě. V druhé třetině jsme se trošku zvedli, začali jsme hrát tak nějak to, co jsme chtěli. Škoda, že jsme šli do kabinu za stavu 3-3 a že to nebylo třeba 4-3, 5-3, protože šance tam na to byly. A potom prostě rozhod ten začátek té třetí třetiny, kdy prostě jsme ze za mě velmi sporného vyloučení dostali gól na 4-3 a potom jsme dostali hnedka slepený gól na 5-3 a to přesně hra, to byla voda prostě na mlýn český Lipy, která začala hrát ten svůj styl, kdy prostě hrajou s míčkem vzadu a hážou dlouhý a my jsme potom to prostě vytáhli do presu a dostali jsme z toho góly, takže pak už to bylo podle mě rozhodnutý. No nicméně stejně se na tu třetí třetinu zeptám, protože po druhé třetině jste odcházeli podle mého názoru do šatny jako lepší tým. Ale v té třetí třetině i přes tu jednu branku hnedka z kraje, tak jako kdyby tam byl výpadek drobný herní na začátku. Říkám, první gol byl z přesilovky, já se k té přesilovce nebudu vyjadřovat a druhý gol hnedka potom z nějakého krosu skrz brankoviště, tam byla podle mě nějaká chyba beka, možná jsme se tam špatně odkomunikovali a říkám, ve chvíli, kdy to bylo 5-3, tak přesně Lípa začala hrát ten svůj klasický styl, když vede, tak si to umí podržet a prostě proti Lípě je potřeba, aby jsme prostě byli o gol, o dva, my nahoře, pak se s ní dá hrát, dá se s ní vyhrát. Pokud tečeme o dva góly a na míčku je Radim Křenek nebo Štěpán Slanej, tak se to hraje strašně těžce. Tak jo, díky za rozhovor. Díky.